Zdraví! Dnes si ukážeme nerv příslušenství z modulu série rozšiřovacího balíčku od firmy Hasbro. Tento balíček se jmenuje Range Kit, což znamená lovecký kit. Ale v tomhle smyslu to má být jakoby odstřelovačský kit. Protože to příslušenství vizuálně a funkčnostně má být spíše pro snipery. Což je pochopitelné. Unboxing dělat nebudu a ani na mém kanále žádný unboxingy nebudu, ale vždycky vám tam hodím, jak ten balíček vypadá. V balení dostanete optiku, prodlužovák hlavně a dvojnožku. Teď už k samotnému popisu tohoto příslušenství. Začneme u optiky. Tato optika vlastně ani není optika. Tohle je spíš muška, která vypadá jako optika. Když se podíváme dovnitř té optiky, tak je tam takové kolečko, které srovnáváte s tím oranžovým křížkem a tak vlastně měříte. Já to celkem používám, je to celkem dobrý zaměřování, ale do akcí jakoby se moc nehodí jakoby zaměřovač. Já to spíš preferuju, protože já spíše hraju na zákopy, takže tam se to využije celkem dobře. Mám pro ukázku Strife, takže ukážeme, jak to tam vypadá. No, vypadá to celkem dobře, můžete. Dobrý, celkem to ujde. Jdeme dál. Pak je tu prodlužovák hlavně, který je hezký. Je nejdelší ze všech prodlužováků své série, celé té modulus série, aspoň myslím. A jdeme k popisu. Tady je taková muška, kterou já hodně rád používám. Prakticky celé je to oranžová, až tady je logo nerv a tady je bílá a šedivá. Což je to pěkně hezký, ale tady s tou barvou trošičku přetahovali. Takže na tom si mohli dát víc záležet. No. Pak tady je díra, kterou prochází šipka. Ta díra je celkem jakoby hodně malinká, ta šipka se tam sotva vejde. Mrkneme, jak to vypadá na blastru. A vypadá to hodně dobře. A poslední příslušenství je tady tato dvojnožka. Tato dvojnožka se mi hodně líbí, jak z vzhledové stránky, tak i z mechanické stránky, protože tady máte šedivou, tady taky, a pak je tu taková bílá, a tady je taky bílá a oranžová. Tak. Tady je mechanismus na násadu, takhle když to nasadím, tak to takhle před ten blaster. Je to celkem dobrý. I když myslím, že většina lidí to používat nebude, ale já to používám a mám to celkem rád. Dobrý je, že tato dvojnožka se dá takto sklopit a v momentě, kdy to sklopíte, tak vám to tady jakoby lupne a už to jakoby samo nevypadne. To samé, když je to takhle postavený, tak. Aha. No tak, nemělo by se to odlamovat. No. Tak. To by bylo pro tuhle recenzi všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Když tak můžete dát like nebo odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!